Začátkem října se nám zdá, že už příroda je skoro uložena ke spánku a že jen sotva můžeme venku potkat něco krásného, doslova nějakou plně rozkvetlou květinu. Zvláště letos, když nebylo skoro žádné babí léto, máme pocit až takového zmaru pod zachmuřenou oblohou. A přesto i letos rozkvetly některé krásné rostliny, které já označuji doslova jako babí létové. Vydali jsme se za nimi na jihovýchodní cíp Klucaniny směrem na Drásov. A přímo před sebou máme skvost babího léta, tedy časného podzimu, a to je hvězdnice chlumní. Aster Amelus, čili doslova hvězda, že? Astrum je latinsky hvězda. Tento druh patří mezi teplomilné. Připutoval k nám při tom poledovém vývoji vegetace od jeho východu z černozemních stepí, jednak ukrajinských, ale je rozšířena i na stepích jihosibirských. Proto označujeme jako ponticko-jihosibirský element naší flóry. Mě vždycky setkání s hvězdnicí chlumní velice potěší, protože je to pro mě doslova taková hvězda babího léta. Na Tišnovsku má několik lokalit a všechny jsou typicky umístěny na takových spíše jižních, vždycky tedy slunných expozicích při úpatí kopců v rámci Boskovické brázdy. Právě zřejmě tou Boskovickou brázdou putovala hvězdnice chlumní s dalšími teplomilnými druhy směrem na sever. No a tam, kde ji člověk nechal být, tak zůstala růst. Takovým charakteristickým místem je právě tady toto jihovýchodní úpatí Klucaniny. Tady růstávalo plno teplomilných druhů. Bohužel ten okraj lesa zarůstá, takže tam květiny, které vyžadují hodně slunce, již nemají zrovna místo. A všimněme si, že odtud utíkají z toho lesního okraje směrem do loučky v nivě potoka Lubě, která zůstala ladem a kde tedy mají pro sebe tyto krásné květiny životní prostor. Kromě hvězdnice chlumní patří k takovým babí létovým rostlinám hlaváč bledožlutý, Scabiosa ochroleuka. Zkusíme za ním kousek jít tady vedle. No, tak to je hlaváč bledožlutý. Scabiosa ochroleuka, který stejně jako hvězdnice chlumní je rostlinou teplomilnou a má rád slabě vápnité podklady. Tady roste s tou hvězdnicí chlumní na překryvu vápnitých spraší. A společně tou hvězdnicí chlumní také putuje po okrajích Tišnovské kotliny a dál Boskovickou brázdou. Zřejmě nejsevernější lokalitou na Tišnovsku jsou výšinky pod Luzichovou u Šerkovic, kde se většina teplomilných druhů zaráží o masiv Českomoravské vrchoviny a dál postupuje jen zcela výjimečně. Zatímco hvězdnice chlumní a hlaváč bledožlutý rozkvétají naplno až do babího léta, je plno rostlin, které rozkvétají podstatně dříve, třeba v červenci, v srpnu, a dokvétají
až v říjnu, dokonce až v listopadu, kdy končí až prvními holomrazy. Tady taky je takových pár druhů na okraji klucaniny. Například Inula Britannica, Oman britský, krásně žlutě kvetoucí kytka, která se nádherně právě druží, že s tou hvězdnicí tvoří krásnou barevnou kombinaci té modrofialové hvězdy a jasně žlutého slunce. Připadá mně to, jako by doslova tento Oman oteploval pošmourný říjnový den. No a stejně jasně žlutý je devaterník penízkovitý, Helianthemum numularium, rovněž teplomilkná rostlinka slunných strání, patří k druhům, které jsou na Tišnovsku ještě poměrně hojné, ale pozor, rovněž ustupují díky zarůstáním výslunných strání, náletem dřevin a vysokých trav. Další druh, který uzavírá květinové hodiny Tišnovska a který jsem vám chtěl dnes ukázat, jsme na úpatí klucaniny již nenašli, když tam rustával. Vypudil ho nálet dřevin. Museli jsme odjet o kilometr dál nad Drásov. Tady je dosud krásná květnatá mez, na které roste i skvost babího léta, hořeček brvitý, Gentianella ciliata. Brvitý proto, protože má okvětní lístky krásně obrvené. No a pro mě květ hořečku brvitého symbolizuje podzim na Tišnovsku a skutečně si nedovedu ten podzim zdejší bez hořečku brvitého představit. Hořeček vydrží kvést taky až do prvních mrazíků a znám dokonce jeho květy již obalené jinovatkou. Já si tento krásný květ spojuji s poezií Františka Halase, protože je to pro mě básník podzimu. Vždycky, když se laskám s hořečkem, tak si v duchu říkám některé z jeho podzimních veršů, třeba jak peníz tiše položený slepci si tu můj podzime, jak peníz tiše položený slepci jste tady vy dny mé. Příště začátkem listopadu bude záležet na počasí, co si ukážeme z posledních kvetoucích rostlin. Já doufám, že ještě na břehu řeky Svratky přistihneme některé zajímavé druhy, za kterými se příště vydáme.